Blížícími se svátky se v žádném případě nenechali překvapit v Prasku na Novobydžovsku. Na Vánoce se řádně připravili a naladili. Místním kostelem Nejsvětějšího srdce Páně se 15. prosince rozezněly vánoční melodie. Kdo se o čtvrtý ročník vánočního koncertu zasloužil, nám prozradila Eva Kaprálová. Koncert pořádá naše základní a mateřská škola v Prasku, protože se domníváme, že jako školské zařízení na vsi bychom měli pro vesnici něco udělat, takže organizujeme takovou kulturní akci v době Vánoc. Vždycky vystupují žáci školy, ale hlavně vždycky zveme nějaké hudebníky, kteří vlastně zajistí to, že ten koncert bude mít úroveň a přitáhne třeba i lidi, kteří nemají děti ve škole. Smíšený pěvecký sbor z Ničeho nic z Liberce vede Jaroslav Koucký. Ten zaujal i pobavil svým osobitým moderováním, kdy uváděl vánoční písně z nejrůznějších koutů světa. A kdo neví, co uvařit k slavnostnímu obědu, mohl se inspirovat třeba receptem na kohouta na víně. 4 šalotky, 1 mrkev, 150 gramů žampionů, 2 stroužky česneku. Koncert ale zahájili žáci i absolventi místní základní školy. Za doprovodu svých učitelů zaspívali vánoční písně a koledy. Zpívá tady každý, kdo chce, je to pro ně zcela dobrovolné. Kritériem pro zpěv nejsou jejich intonační schopnosti, ale čistě jenom to chuť si zde zaspívat. Takže zpívá zde každý, kdo zpívá rád. Před kostelíkem bylo k mání tradiční vánoční občerstvení. Voňavé cukroví, vánočka i horký čaj nebo grog na zahřátí přišly vhod. Na malém prodejním trhu si pak bylo možné zakoupit vánoční dekorace vyrobené žáky školy. Kam putuje výtěžek z prodeje výrobků, nám řekla Libuše Novotná. Pořádá ho naše škola a je to vlastně keramika našich žáků, kteří si tady keramiku prodávají a mají to zase zpátky, to, co se tady utrží, tak si zase zpátky dají do hlíny a máme tady keramickou pec, která prostě její provoz je poměrně drahý, tak se to sponzoruje tím. K vánočnímu času neodmyslitelně patří i přání všeho dobrého. Nejinak tomu je i v Prasku. Chtěla bych všem popřát do nového roku 2013 pevné zdraví, hodně štěstí a životního optimismu.